sluníčko je zdravé a máme ho rádi, rádi se na něm pohybujeme, až do chvíle, kdy přeženeme pobyt, kdy prostě může dojít teda k spálení kůže. Projevy úžehu jsou bolest hlavy, zvracení, horečka, celková slabost a nevolnost. Kinetóza je lépe snášená na předních sedadlech, nebo ty projevy a vznik je mírnější, jestliže cestující sedí vepředu vedle řidiče. Dobrý den, moje jméno je Lenka Emerová, jsem pediatr a dneska jsem byla pozvána, abych pohovořila o tom, co doporučuji mít sebou v lékárničce, když se chystáme na nějaký menší výlet a co je vhodné prostě si sebou vzít, aby člověk nebyl nepříjemně překvapený. Musím teda dopředu ještě upozornit, že se jedná o laickou předlékařskou péči, co teda doporučuji rodičům laikům, aby měli sebou. Jednak na výletě můžeme očekávat například různá zranění, odřeniny, bolest toho či onoho. V případě úrazu je dobré mít s sebou teda dezinfekci, na dezinfekci rány, odřenin, dále potom nějaký kryt toho zranění. Například já používám Kosmopor, nálepky, které dobře drží, které dobře kryjí. Potom se mi osvědčilo mít sebou bandáž, pružné obinadlo na různé podvrknuté kotníčky nebo na zranění tohoto typu. Potom teda je dobré mít i lék na bolest, to znamená Paralen nebo Brufen, který také zmírňuje například otok nebo vzniklou horečku. Takové ty vázací šátky a takovéhle první pomoci, škrtidla a podobně se dají klidně nahradit součástí oblečení a nemyslím si, že je nutné mít to ještě speciálně zvlášť v lékárničce. Sluníčko je zdravé a máme ho rádi, rádi se na něm pohybujeme. Zlepšuje nám náladu a pomáhá vytvářet vitamin D. Až do chvíle, kdy přeženeme pobyt, kdy prostě může dojít teda k spálení kůže, přehřátí organismu. Tomu bychom se měli teda bránit a priori, zejména chránit malé děti, které jsou velice náchylné. Malým dětem doporučuji, aby měli kryté hlavy, kloboučky, kšiltovky, pokud možno i krytí šíje, zádiček, která je citlivá a také se snadno, a oušek, což jsou kůže, které jsou citlivé a snadno se spálí. Kůži teda kryjeme faktorem krycím, nejčastěji teda já nejvíc doporučuji 30 faktor krycí, plus teda ta mechanická ochrana kůže. Například bílé tričko považujeme za faktor 60. Chrání kůži jako faktor 60. Stejně tak teda světlé oblečení, světlé kloboučky, světlé šiltovky a podobně. Úžeh je teda přehrátí těla, vlastně kdy termoregulace nestíhá zajistit normální tělesnou teplotu a tělo se přehřeje. Projevy úžehu jsou bolest hlavy, zvracení, horečka, celková slabost a nevolnost. První pomoc při úžehu přehřátí je teda budeme se bavit o dítěti, dát teda dítě do stínu, zajistit mu dostatečný příjem studených tekutin, ochladit mu obličej, tělo, mokrý ručník, klidně třeba, když je k dispozici led. Třeba jsem měla maminku, která mě volala z Egypta, že má dítě úžeh, co má dělat, tak na recepci poskytli místu s ledem, takže opravdu ochlazovala dítě až takhle jako radikálně ledem. Čili ochlazení, zavodnění, klid, snížení horečky, popřípadě i Nurofenem. Štípance, bodnutí hmyzem jsou samozřejmě při pobytu v přírodě velice časté. Obzvláště děti reagují zvýšeně citlivě, ručička nebo nožička nebo prostě místo v bodnutí na těle oteče, prosákne, zarudne, někdy silně svědí. Jak tomu předcházet? Čili číslo jedna je mechanická ochrana. To znamená delší nohavičky, delší rukavičky, rukávy, u krku těsněji tričko
zase klobouček nebo prostě i ochrana hlavy. Často se taky používají a doporučují repelenty, které hmyz odpuzují. Konkrétní značku já vám nedoporučím. Já třeba, i když jsem doktorka, tak jako matka repelenty neužívám. Dítě prostě se snažím zakrýt a chránit jenom teda oděvem. V případě toho bodnutí hmyzem, když je reakce trochu silnější, tak je dobré zase místo znehybnit, ochladit, popřípadě použít něco, co to nepříjemné svědění a otok sklidní. Například fenistyl gel a fenistyl kapky. Fenistyl kapky mají poměrně silnou protisvědivou složku nebo silný protisvědivý účinek, čili s tím si dobře vystačíme. Dítě, které je nějak alergické, víme, že jeho reakce může být prudká a může ho to nějakým způsobem ohrozit, by samozřejmě mělo mít sebou i speciální léky na to, ale to vlastně teda nepatří do laické předlékařské pomoci, toho by ho měl vybavit alergolog nebo prostě specialista, který řeší jeho alergii. Další teda otázka je, jak zajistit dítě, které má kinetózu, což je vlastně takový stav horší tolerance jízdy autem. Samozřejmě dítě, které má kinetózu, by nemělo v autě trávit nadměrně času. Jízda by měla být klidná a k tomu prostě přizpůsobená. Kinetóza je lépe snášená na předních sedadlech, nebo ty projevy a vznik je mírnější, jestliže cestující sedí vepředu vedle řidiče. V případě, že to tedy není v rozporu s předpisy, tak i můžeme toho cestujícího, který trpí kinetózou, umístit vedle řidiče a ty prožitky jsou lepší. Pomáhá tomu nejen to, že se auto méně kymácí vepředu, ale i vlastně pohled toho cestujícího směr ve směru jízdy. Existují potom nějaké další věci, které sníží pocit toho točení hlavy, žaludeční nevolnosti. Jednak je teda známý Kinedril, potom teda různé pastilky, zázvorové lízátko, různé kapičky. Jinak to časem, věkem, růstem většinou odeznívá a i teda děti se věkem zbavují toho nepříjemného stavu během jízdy autem nebo například lodí. Když hrdlo bolí a jsou tam nepříjemné pocity, tak zásadní péče, základní je vykloktat. Jestliže je to malé dítě, které kloktat neumí, tak by si mělo aspoň po doušcích popíjet například řepík nebo odvar šalvěje, což teda na výletě není možné, tak aspoň prostě po doušcích popíjet vodu nebo nedráždivou tekutinu. A v případě, že je to starší dítě, tak si vykloktat, ulevit od bolesti, teda kloktáním, po případě zapařovacím zábalem krku. Kromě obinadel a dezinfekce a tak dále je velice praktické mít v autě nebo v baťohu prostě při ruce lahev s čistou vodou. Ta se může využít teda na opláchnutí rukou, na umytí obličeje, po případě na omývání nějakého škrábance, může se to použít i na obklad a tak dále. Čili lahev s čistou vodou patří do vlastně do takové základní výbavy mladého sviště. Doporučuji teda rodičům, aby svoje dítě nepřetěžovali, aby neměli pocit, že výlety musí být nějaké exkluzivní, mimořádně zábavné a nezapomenutelné. Každý výlet by měl být přizpůsoben tomu dítěti, to znamená, malé dítě nemusí jezdit na dovolenou k moři, lítat letadlem. Malé dítě je dobré, když je se svými rodiči a poznává svoje nejbližší okolí. Takže vám přeju, abyste nepropadali panice, že třeba děláte výlety, které nevypadají zajímavě, ale to úplně stačí. Děkuji vám za pozornost a doufám, že moje rady vám budou užitečné. Modrý koník.cz, web, kde si maminky pomáhají.